Tady jsou teda krysičky, ty klasicky zabijem, je tam šance, že z nich padne ta humanita, vidíte, že mi nepadla ani z jedné, to jsou svině lakomé. Zdár, vítám vás u pokračování Dark Souls a jdem se vrhnout teda níž. Jdem prozkoumat celou tady tu lokaci. Ještě nemáme všechno, i když to tak nemusí hned na první pohled vypadat. Skrývá se tady toho daleko víc. Tady je žebřík, já doufám, že nepropadnem texturou, jestli jo, tak se na to vykašlu. No, zkusíme. Nebudem kvůli tomu, dobrý, trpět a čekat, než se konečně jaksi doplášíme dolů. Tak, co nás tady čeká? Tady možná tak smrt. Každopádně, my si tady otevřeme zkratku. Zase k tomu bonfireu, kterého už jsme byli. Uvidíte zase, jak je to tady popropojované pěkně. Tak, tady akorát rozbiju čuňu pár pánů. Pojď, prosím tě. Tak. Jo, a my jsme tady. Zase jsme tady u tohoto bonfireu, který je kousíček od Firelink Shrineu. A je to takhle krásně popropojované všechno. Tak, tady si to uložíme. Nebo já furt říkám uložíme, jo, ale prostě si tu sedneme, ať máme tady když tak možnost se narodit, kdyby jsme zase chcípli. Prosím tě. Ne, nepí. No, tak jo. Já si prostě pletu ovládání. Od té doby, co mám Bloodborne, ty jo. Tak se pořád hýluju úplně jiným tlačítkem. No nic. Půjdem teda zase tady má. Tady šlo hlavně o tu zkratku, protože tu jdem potřebovat. Já se vsadím, že na tom bosákovi chcípnem minimálně jednou. Prosím tě. A to nebude jediná zkratka, bude jich tady víc. Pán si chtěl asi zabruslit, nebo já nevím. Tak, jo, tady toho fleku od krve jsem si nikdy nevšimla. Tak. A co nás teď čeká? Pár pejsků, ještě jsme neměli tu čest se s nima potkat. Jsou to takové hbité svině. Kousavé, samozřejmě. Naštěstí štít na ně docela funguje a oni právě dávají ten bloodlust. To je tady tahle ta ikonka. Ještě jeden by to měl být. Jo, tamhle je. Pojď sem, hafane. No pojď sem. Dobrý. Tak, než se vydáme dál, tak tady by měl někdo být někdo zamčený. Ano, neboj. Já bych tě ráda odemkla, víš? Vidíte, on to tak trošku vzdává. Naštěstí my ten rezidentský máme, to je ten klíč, který se dal buď koupit u toho pána s učikatánou, a nebo jsme ji dostali, když jsme ho zabili. Ahoj. You opened the door for me. Ano. Thank you. Představ si to. I'm saved. I thought I might never escape. I am Griggs of Vinheim, a sorcerer of the school. I am much obliged for your assistance. Thanks to you, I may now resume my travels. Tady máme jednoho z čarodějů a my když ho takhle zachráníme, tak se nám objeví právě ve Firelink Shrine a budeme si moc od něho nakoupit nějaká kouzla, což já teda nevyužiju, ale zkrátka ukážem si co nejvíc věcí. Oh, hello. I'm fine. Nazdar. I will rest a while, then return to Firelink Shrine. Jasně, budeš tam vítán. Ano, to už jsi říkal. Ano, naschledanou. Rolni, prosím. Tady vezmeme jedné mrtvolce. Vidíte, že tu máme celý set čarodějský, jakýsi starší nebo jinačí, než má tady ten pán, ale zkrátka, pokud prostě nejste čaroděj od začátku, tak kdykoliv se jim stát můžete zase. Se radši napiju. Tak, a tady jsou pánové s pochodněma, já je tady akorát vyvraždím, protože tam mají nějakou humanitku, myslím. A ta se bude hodit. Bacha jo, oni pálí těma pochodněma. Šmejdi. Je! Ty vole! Dobrý. Dobrý. Tak, ještě tady budou tři, nebo čtyři, tři. No pojďte. Pánové,
Tak, dobrý. A ty mě taky neštvi, prosím tě. Twin Humanity jistě se budou hodit. Tak, tohle by bylo. A teď, je tady taková zákeřná část, kdy po vás vyběhnou chlápci tady z těchhletěch dveří. Ale ono se to stane v jednom bodě, kde vy už budete jakoby dál, jo. Do té doby netušíte, že by to kdokoliv mohl být. Jde je tuším zabít takhle přes dveře. Přesně takhle. Takže to uděláme, ať si to zjednodušíme. Paráda. Někde tady by se měli otevřít. Jo, tady vyjdete a najednou na vás vyběhnou zezadu další dva. Jsou to takovýhle zlodějíčci. S dýkou. Výborně. A občas je tady něco užitečného, takže to poprocházíme ty místnosti. Tady teda nic. Každopádně otázkou tady je, kdo otevřel ty dveře, když už jsou mrtví, že? A, Mailbreaker, to si taky ukážeme, jak to vypadá. Ty jsi tady měl něco? Nic. Nevím teda, co je tady zabavilo, chlapce. Ale tak oni už byli asi holou, takže jim to bylo jedno. Tak, tady budou, myslím, další pejsci. Bacha na to. Pejsci, aha, zase dveře. Jasně. No, pejsek, výborně. Pejsek to schytal místo něho. Au, nech mě. Tihle taky dávají bedlos. Háj, zlové, ošklivý. Počkej, co máš? Au, to se taky můžem podívat. To mi snad nikdy v životě nepadlo za těch 300 hodin odehraných. Já tady nejsem. Už jde pejsek, zase další. A to už by mělo být všechno, jo? Možná nějaký ještě zloděj tady bude. Ale od pejsku bychom měli mít klid, aspoň pro teď. U boss fightu si zas užijeme ještě pejsky. Tohle nic, tady je pěkná černá kožená zbroj. To si asi obleču místo tady té, protože se mi líbí víc. Je tady i ten jejich pidi štít. Kožený. Si dáme, to je hezčí. Black leather. A ve trojce je ta stejná zbroj, ale ona je taková zvláštně lesklá a no, vypadá to, jak kdybyste na sobě měli spíš něco z latexu než z kůže. Takže nevím, jestli to úplně ve trojce budeme nosit, ale je to takové vtipné. Tady je boss fight, tam ještě nepůjdeme. My si tady vyčistíme spodek a půjdeme si otevřít zkratku. Tady je pán za rohem, bacha na něj. No pojď, ty ochechule. Tu máš. Co nám chceš říct? Jo, házecí nožík. Vidíte, jak krásně uskakují dozadu. Jde tady získat prsten, který vám tuhletu animaci dá místo rolu. A děláte takovéhle salta, to je fajn. Tady potom budeme mít cestu dál, ovšem teďka je zamčená. Právě potřebujeme pokořit toho bose, aby jsme se tam dostali. Vidíte, že to je zamčené. Nevelká duše, z druhé strany se tam tuším dostat nedá, je to tam prostě, asi tam propadnete texturou nebo cokoliv, zkrátka to si máte vylutovat s tadyma. A ještě než půjdeme na toho bose, tak tady půjdeme po schodech nahoru. Tady je jeden otravný šmejt. Ježiš, to je hňup. No tak si tam zůstaň, no. Nevím, kam dostřelíš z téhleté výšky. Nevím, proč kluci furt prokukujem texturama, jo. Fakt ten DS Fix to hrozně rozbíjí. Opět. Rozbité schody, takže po nich nemůžem. Ale jsme prosím pěkně tady. Tady je tahle ta stařená undeadka. A u ní si teda něco nakoupíme. Jasně, že potřebuješ moje duši, je mi to jasný. A je tady teorie, že právě ta Julie, o které mluvil ten druhý, vlastně druhý vendor, který byl naopak muž, takže ta Julie by měla být tahle ta paní, jo, ale kdo ví, je pravda. Víc tady o tom nějak extrémně zmínky nejsou. Já si koupím tyhle ty, protože to budem potřebovat na Toxic a já myslím, že nějak si později určitě Toxic potkáme. Koupíme si jeden Dunk Pie, abych vám ukázala, jak by vypadala ta taktika na bose a taková ta odrbávací, ok, koupíme víc, protože už vím teď, že se netrefím. Tady je, prosím pěkně, tenhle ten Pine Resin.
A ten vám dá oheň na zbraň, je jich tady neomezeně, za 500 duší, takže můžete prostě přijít tady volně nakupovat. Pak je tu tahle ta ručička, to budeme potřebovat potom v tom New London Ruins dole, tam jsou totiž duchové a vy na ně nemůžete, jako můžete na ně útočit, ale nic jim to neudělá, dokud nebudete mít na sobě buff tady z téhle té ručičky. Tak je to ještě prohnilý Pine Resin, ten dává poison. Portování humanitky, vidíte, tady si můžete koupit 7, nebo kolik jich tady, myslím, že 3, nebo 1 jenom, 1. Mhm. Asi tady bude jenom 1 za 5000, což je fakt jako hodně. Ale pokud máte opravdu nouzi o humanity a potřebujete je, tak prostě tady máte šanci si aspoň jednu koupit. Prosím tě, ženská, ty jsi hrozně hyperaktivní. Tak a ještě si otevřem jednu zkratku. A hádejte, kam vede tenhle tunel. Už jsme tady procházeli, ovšem z druhé strany. Tady si to otevřem. Já vám to ukážu, aby se to měli spojené. Tady jsme šli hned ze začátku z Firelink Shrine. Tady je ta krysa, která nám dala poison, aspoň myslím. Já ji zase zabiju, třeba z ní padne humanita. Prosím, dej mi humanitku. Tak si ji sežer. A tu jsme přesně tady, u Firelink Shrine hned. Se tady zbavím akorát těch pánů, ať nejdou za náma. Neotravuje. No a my můžeme jít na bose. Jak říkám, pravděpodobně chcípnem, naznačím vám, jak by vypadala ta taktika. Případně ho možná sundám tou odrbávací taktikou s tou vedlejší postavou, pokud se všechno nahraje dobře. A ukážu vám, jak se to dá teda obejít a zjednodušit, rapidně zjednodušit. Tak, jsme zpátky v Undeadburg. Tady je hovátko boží. Neotravuj. Já doufám, že 8 lahviček nám bude stačit. Prstýnek máme, ten by nám měl taky v pohodě stačit. Všetci tady leží. Tak, já tady vyběhnu nahoru. A hned vám ukážu, o co jde. Vy totiž, když tam vejdete, je to hrozně malá arena. Na boj. Vy když tam vejdete, tak na vás hned vyběhnou dva pejsci a pak ještě ten démon s těma divnýma mečama nebo mačetama nebo co to je. Moc dobře se tomu vykrývat nedá, bolí to, ano, prostě hodně lidí na něm právě chcípá. Z tady toho důvodu, já když si tady dám ten dunk pie, tak ono ho jde totiž zabít těma dunk piema. Kdybyste to na někoho házeli nebo někdo na vás, tak vám začne pomalu nabíhat toxik. A potom v určitém bodu začne na vás tikat. No a kdybyste se postavili tak nějak zhruba takhle, abyste měli headku k tomu oblouku a házeli takhle před sebe ty dunk pie, tak přehodíte tu zeď a otrávíte právě toho bose, jo? A dá se prostě tady čekat, až mu to dotíká a až na to umře. A to vám teda ukážu asi s tou vedlejší postavou. Já si dám lahvičky zpátky a jdem na něho teda normální taktikou. Já se ještě radši napiju. Mazání si dávat nebudu, protože to vím už teď, že to zvrtá. Jdem to zkusit. Prostě první problém jsou pejsci. Jo, on přijde jeden. Já, že jsem se tu nějak blokla, ty vole. Dobrý. Nedobrý, to jsem pokonil. Tak, dobrý, musíme jít tady nahoru. On tady totiž nemůže. On spadne dolů. Ty vole, mě zasáhl, to jsem neviděla ještě. A můžete na něho skočit a udělit mu damage tím samozřejmě. No, což je slušný. Ty vole, moje nervy. Ajajajajajaj. Jo, to žere celou staminu? To je v prdeli. Honem nahoru. Do boku. Radši si dám zase heal. Pojď sem, prosím tě. Nějaký je zmatený z toho. Už jde, už jde. Zase mě zasáhl, to není možný. Počkám, až odejde trošku. Vidíte, jak on motá s tou kamerou, to je hrozné. Myslím tě, nehmňa.
Dobrý. Ajajaj. Kruci si dal fagot. Dobrý, je dole. Fuj, moje nervy. Já se omlouvám. Já ho tak nesnáším. Mě zkrátka občas znovu jsme dali tou taktikou jen tak pro srandu králikům a měli jste 6000 zadarmo víceméně. Pak už jste se zbavili jenom těch pejsků a měli jste to z krku, jo? No, ale my teď teda máme ten klíč. Takže ho jdem zužitkovat. A podíváme se do Depths. Do takového kanálního komplexu, co je tady pod tady tím Undeadburgem a vším. No jo, možná máme lahavičky. Tak to si asi půjdem dát levlik, co? Jo, půjdem. Můžeme jít tady přes ten Firelink Shrine třeba. I když vlastně tam možná už nebude bonfire. No, však uvidíme. Aspoň uvidíte, jak to vypadá, když nám umře ten Firekeeper. Tohle byl teda Kapra Demon, dost často se mu přezdívá Kapra Demon. A lidi na streamu si z něj dělají srandu samozřejmě. Zase ta krysa žije, já ji zabiju normálně. Dej sem humanitku, prosím. No. To je taková držgrešlet, jo. Tak, umři. Ty taky umři, co jdeš nahoru, pojď. Hlavně nespadnout dolů, hlavně nespadnout. Tady to zaměřování je hodně ošemetné, protože vás může občas stát život a že vás to stáhne vlastně někam přes okraj a tak. Což není nejmilejší, běž dolů. Dobrý. Tak. V pohodě žijeme, to je dobrý. Její danáčky. Vy jste hrozně agresivní, to je hrůza. Taky umři, prosím tě. Dobrý. Vzduch čistý. Koukám, že ten bonfire furt hoří. A tady už máme toho mága, už se nám tady nasáčkoval. Oh, hello. I regret meeting you under such compromising circumstances. At least we both made it back unscathed. Ještě mi něco řekneš? Did you see them? The three young clerics headed for the catacombs to seek kindling. Mladé, tři mladé kleriky. Mm-hmm. Young girl sent down into a tomb. A že tam je mladá holčina. Nějaký chudák. No, oni vlastně, to jsou ze stejného rodu, co je tady tenhle, tento Rolundiák. Jo, tady je vidíte. A oni tady různě putujou po světě, možná na ně ještě někde jinde narazíme. A oni ji nějak prostě chrání, nebo snad dokonce drží. Ona je taková nějaká tady z toho sklesla. You are undead as well. Then we've no time to fraternize. I have my mission and you no doubt have yours. Must not let this curse overcome us. Vidíte, že jste z toho prokletí celá vedle. Did I not explain the urgency of our tasks? Or are you so uncouth as to lack such judgment? Bože, ten dubbing je boží. I should think not. Já fakt neznám hru, nebo sérii her, která by měla tak úžasný dubbing jak tohle. Je tady toho hrozně málo, co vám ty postavy řeknou, jo? Ale i to málo nese takovou hromadu atmosféry, když to tak blbě řeknu. To je prostě něco úžasného. Tak, dáme si levlik, dáme si, co si dáme? To už máme na 20, dáme endurance zase. A to je asi všechno, no, jak koukám. Dobrá, zkusíme tady pána. No co je, prosím tě? Ježiši, nemel. No, tak on se nám tady bude vysnívat. Ještě něco máš na srdci. Ale proč? Ale já tím. Ano. Although I never do it, is to kill a healthy undead and pillage its humanity. Coveting thy neighbor is only human, after all. Výborně.
Ještě něco. What are you looking at? Na tebe. Don't try anything clever. Proč ne? You might regret it. Dobrá, nebudem se tě všímat, ještě než se teda vrátíme k tamtomu, tak já tady ještě vyčistím ty kostlivce. Už tady něco slyšíme. Zatím to nevidíme, ale brzy poznáme, to se nebojte. Je to tady pod tímhle zavřené. Ono se to potom otevře. Jo, prosím tě, nechrápej, nech toho. Prostě pán vyčkává na něco, no. Tady to chci vyždíbat, aby jsme si vzali když tak nějaké ty duše a předměty, co tady se budou válet. Předtím jsme na to neměli zbraně a lehce bychom chcípli, respektive zabíjeli bychom je hrozně dlouho. Teďka to bude v pohodě celkem. Dobře, možná se mýlím. Pojď sem. Jste hrozné držky tady, kostlivácké. No a ještě ty, co chceš? Takový skokaně to jsou trošku. Dobrou. Co jsi nechal, prosím tě? Co jsi mi nechal? Co jsi mi nechal? Já si to chci vzít. Tak se to baglo asi, nebo já nevím. Haló, jak chci ten loot? Tak leda, že by byl někde jinde. No nic, nebudem si toho všímat. Tady jsou další dva kostlivci. Vy když si vezmete ten loot, tak oni se postaví. Nebo oni se staví už teď, no ale... Mohli by vás lehce zhodit dolů, prostě. Naštěstí ta halpertka je celkem dost dobře takhle právě rozpadne na kostičky. Ne na kostičky jako v Minecraftu, ale na kostičky jako kosti. Rozumíme si, že ano. Já chci ten loot. Tak si běž do háje, loote. Čau. Ještě tady je loot. Velká dušička, tady jsou další kostlivci, jenom se jich tady zbavíme. Dobré, hned. Možná. A nebojte, pak se půjdeme podívat do těch deps. Ježiš, nech mě. Nech toho. Mimochodem v deps je jeden z mých nejoblíbenějších bosáků vůbec. On... Já nevím ani, proč se mi tak hrozně líbí. Zkrátka ho mám ráda. Asi jsem si k němu nějak udělala vztah, nebo co? No jejda, už se to zvedá. Tamhle jeden velký. Bude taky veselé. Au, au. Tohle není dobrý. Je vás nějak moc, chlapci. Kruč si dál, fako. Zpátky. Ajeje. To jsem asi dodrbala tady. A krucinál. Já umřu. Dobrý, žiju. Žiju furt. Ten je dole. Pánové, neserte mě. Jo, oni kopou různě a skáčou a prostě jsou to hrozné svině. Dělají kolotoče, vrtulníky. Dobrý. Ten velký už je dole. Obávám se, že tady není jediný, jo. Samozřejmě kostičky jsou vtipné, protože se občas bagnou a točí se nesmyslně pořád dokola, takové perpetuum mobile trošku. No, a ještě nás čeká loot tady, tuším, že tady ještě bude nějaký ten kostlivec. Je Zweihand, což je takový velký obouruční meč další do sbírky. Jo, ještě tady si nám pozbírá kostřička. Tady je Widget Spear, další spear do sbírky, super. Jo, pojď si to se mnou vyřídit. Ježiš, myslím, že tak daleko nemůžeš. No, tam buď za těma hrobečkama. Kruci. Jo, ty máš ty hnáty velký. Au. Je trošku jak boj, ty vole, s tím. S Germánem přes hroby. Jo, odvleču sem. No pojď. Ne. Normálně mi chtěl zastřihnout ofinku. Kterou nemáme.
Takže by nám ji udělal, jasně. Jo, nedupej furt, ty jsi hrozný otrava. No pojď ještě, předveď se. No předveď se. No pojď. Jsem zase... Jejeje. Udělala volovinu. Dobrý. Umři. Ošklivý pán. Pak už si jich nemusíme všímat, když si je teďka vyčistíme. Já chci tady jenom vyždívat ten vůd. Tady je takhle dole dalekohled, aby jsme pro něj spadli. Tak, ukážeme si, jak to vypadá. Můžeme si ho dát tady třeba. Když ho najdu ovšem. Tady je. A klasicky to funguje jako každý jiný dalekohled, ať už byl Bloodborne, ve dvojice a tak. Taky jde tady zoomovat, aspoň jednou. Takže se můžeme vždycky pokochat něčím pěkným. A že nás toho pěkného čeká sice málo, ale čeká nás něco, to se nebojte. No, máme takovýhle rozhled. Si dám radši zase lahvičky zpátky a jdeme. Já se podívám ještě, jestli tady opravdu něco není a jdeme pryč. Tohle máme vyždíbané. Já myslím, že máme všechno. Pak teda cesta samozřejmě pokračuje ještě dál do katakomb, ale tam se podíváme až příště, nebo prostě někdy jindy. Teďka na to ještě není vhodný čas. Ráda bych tam šla před Anorlondem, protože tam právě narazíme na předmět, který nám bude moct nakindlovat oheň do 20, respektive posílit oheň tak, aby jsme mohli mít až 20 lahviček u sebe. Což bude teda výhoda jak svině. Vidím, že máme asi na další level, nebo aspoň si to myslím. A nemáme, dobře. Kruci. Tak to dožerem. Dáme si tady, ne určitě motýlí, dušičku brát nebudu, ale vezmeme, zkusíme tady toho Proud Knighta. To dává za dva. Dobře, tak to si nezapamatuju. Dáme Endurance na 20, pak může mít vitalitku a tak, uvidíme. Tohle je teda asi hotovo. A buď může mít zase tady má, anebo tam, anebo se z toho objesíme, kam a půjdeme. Chceme jít do Depths, takže může mít tady má přes tu zkratku. Máme 10 lahviček, tak nám snad chvilku vydrží. Co chceš? Tu máš. Ahjaj. Ti pánové jsou otravní. Tady to třeba není, jo, ale v Dark Souls 2, pokud zabijete nějaké mobky, já teď nevím, prostě je na ně nějaký početný limit, jo, že je zabijete 10krát nebo 30krát, nevím. A od té doby oni už se obnovovat nebudou vůbec. Je to asi nějaká ochrana před farmením, nebo nevím, jak to chápat. Nebo možná, že to je pro zoufalce, kteří tu lokaci projdou prostě 30krát a pořád na ní umírají, nevím. Ale je tam takováhle věc, tady to není a ve trojce nevím. Tak, tady ma nepůjdem, půjdeme krásně dál, když to máme otevřené. A půjdeme na místo, kde nás čekají krysy, krysy, další krysy. A no, uvidíte sami. Hovínka moje oblíbené. Což jsou takové divní slimouši, kteří jsou nalepeni na stropu a jsou natěšení, že vám skočí na hlavu a sežerou vás zaživa a tak. Ty mě tady neštvy. A ještě nás tam čeká Ember, takže si budeme moct zbraně vylepšit až na plus 10. Minimálně tady ty obyčejné. Ale na to už budeme potřebovat jiný materiál. Ne, tady tenhle ten, co my to vlastně teďka máme. Máme šárdy, že jo? Jo, to jsou tady, tady. Titanite šárdy a pak jsou large titanite šárdy. A pak jsou ty... Pak jsou ty chunky. Co nám padly. Párkrát, jak jsem z toho byla nadšená, že nám padly, protože já mám o ně vždycky nouzy. Prosím tě, tak. Tady máme velkou duši, paráda. Já si asi sundám rukavice. A tohle si dáme pryč, ať můžeme být rychlejší. Nebo, no, ať jsme prostě lehčí trošku. I když nám to pravděpodobně vůbec nepomohlo, ale to nevadí, aspoň pro ten pocit. Tak je tady pár těchto těch nemrtváků s faklama.
kteří by nás nejradši upekli zaživa, takže těch se zbavíme. Tenhle je nějaký vzteklej. Nemám staminku, kruci písek. Pojď. To máš. Tady to bude zajímavé, já doufám, že přežijem. Nevím, jestli dojdem dneska k tomu Gaping Dragonovi, pravděpodobně se ho dáme na začátku příštího dílu, nebo tak něco. Ještě uvidíme, já to chci tady důkladně projít samozřejmě zas všechno. Tak, tady máme, jo, ještě tady je jeden schovaný kamarád, ten aspoň nemá faklu, ale zase je blbě viditelný díky tomu. Tak a já chci jít sem jenom, aby jsme si vylákali pejska. Dobrou. Tak, jak to vypadá tady? Tady tenhle ten pán, co tady chodí, to je právě bačr, neboli řezník. On tady má i bráchu. Ten bačer spadl do vody. Jo. A je. Jde na nás. Umíš chodit po schodech? On zase spadl do vody, že? Ježíš, to je hňup. Bačre? Jsem teď udělala chybu, výborně. A ne, tak já jsem ubrala hodně před tím pádem. Akorát to nešlo vidět, protože mu nevidíme, že jo. HPčka. Tady se zbavíme pejsku. Pojď pejsku. Pejsku. Až vsteklinu. Že se ptám, viď? Tak, dojdem tady ke schodům. Paráda. Tady ještě jeden pejsek. Šmejde. A on má tady truhličky, nebo jednu aspoň. Tady má právě Large Ember, což je velice užitečná věc. Něco si tady vaří. Pravděpodobně další pejsky, nebo já nevím. No. Kam teď půjdem? Tama nebo tama? Já to tady vyčistím a pak se vrátíme, když to. Zase zvoní mobil, kruci písek. Mimochodem, to mi nikdo nevolá, já hovory mám... Mám potichu vždycky, to mám budíka. A humanitka nám z něho padla, respektive se nám přičetla jako rovnou do zásoby. Tak, a co je tady? Tady je další takový šášula, který si nám tady zavřel, nebo... No nějak se tady prostě uvěznil do sudu, nechci vědět, jak tam vlezl. Asi si myslel, že tam je nějaké pití, nebo já nevím. Ale já vím, já ti pomůžu. Všimněte si, že téměř žádná postava tady nemluví ústy, nebo nehýbe ústy, když mluví. Takže je tady teorie, jestli třeba komunikujeme všichni telepaticky, nebo jako co je to vůbec za svět, jo? Je to takové zvláštní. Tohle je prosím pěkně zase pro změnu pyromancer. Tenhle, takže tenhle nás bude učit ohnivá kouzla. Opět se objeví ve Fairling Shrineu. Můžeš mi prosím tě říct, jak ses dostal do toho sodu? Protože to není normální. Ještě něco mi řekneš? Hledal jsi tam nové kouzla, nebo? No, dobře. Moc nám toho nepovím. Můžem opět tady poničit něco málo? Když můžem. Ještě tady to pořádně, to rozbijem všechno. Pořádně, no šup ženská. Tak se uklidníme. A teďka půjdem dál. Ještě by tu měl být bačrův brácha. Toho taky sundáme, ať nás neotravuje. Kde je? Kde je? Já jsem slyšela. Jo, tady je za naho. Uchodem ta mačeta, nebo prostě to, co oni mají, to je úplně boží zbraně. Tu ve trojice jsem ji používala, nevím, jestli tady je taky tak dobrá, já jsem ji tady myslím nikdy neskoušela. Každopádně se mi líbí ten její moveset. Pojď ještě, poslední rána. Dobrou noc. Co mi dáš? On nám dá sáček. Ten sáček, co má na hlavě. Počkej, tohle nechci. Jo, takže můžem chodit takhle. Taky komické. No a jo, on přišel prostě někde ze shora a teďka tady jsou dveře. A ty vedou hlouběji a dolů. A tady je právě hovínko na stropě, je to tak? Jo. Teď nevím, jak ho budem sundávat. Co když si vezmu luk, který nemám do výběru?
Já do něho zkusím střelit lukem, to jsem nikdy nedělala, ale možná, že tak vysoko asi nezamíříme, nevím. Ale jo, tak to. Tu máš hovátko, boží. Nevím, o co se pokoušíš. Ale mohlo bys umřít. A vidíte, že jak je to prostě takovéhle slizké a vodnaté a celé takové divné, pochybné, tak ježiši. Tak tomu moc damage nedáte, protože ono to zbraň tím tak jako projíždí různě, že jo, moc to nezraní. Jo, tady je dušička. Zase napijem. Tak, já to tady ještě prolezu. Tady nikdo není, že ne? Já teďka nevím. Neměl by být. Není tady nějaká skrytá stěna? To jsem nikdy neskoušela. Asi nebude, viď? Ne. A tady takové pidi dveře, jo? Úplně. No dobrá. Tak, co nás tady čeká? Hromada hovínek na stropě. Takže já to tady tak jakože rádo by proběhnu. A kruci, dobrý, to nám zasáhlo a nespadlo nám to na hlavu, to je hlavní. A jdem je kosit. To je tady moje největší zábava v Dark Souls. Dobře, nezašlo to tak daleko, že bych si sem chodila farmit jen tak, to ne. Ale zkrátka, já nevím, mně se hrozně ty hovínka líbí, jak umírají a jak se to plazí po zemi a je to takové nechutné, slizké, no v životě bych na to nešáhla. Ale jak je to v Dark Souls, tak se mi to líbí. Tak, pořádně to rozmačkej. Ještě, a z nich padá cosi, já teďka nevím co, myslím, že nějaké kameny na upgrade. Myslím, že zelené. A občas možná i nějaký ten titanite, teďka nevím. Dobrý, co z tebe spadlo? A, large titanite, výborně, to se nám bude hodit na plus 6. Na halbertku, ještě tebe se zbavíme. A šupy to presto. Krásně. Umři, umřel. Otevři, otevřel, otevřela teda. A tady je teda schovaný bonfire, nebo ani tak ne schovaný, jako prostě, že tady je. A každého to nenapadne otevřít, protože neví, jestli to vůbec je otevíratelné. Zapálíme si ho, můžeme si k tomu sednout. Můžeme si dát, nemůžeme si dát levlík samozřejmě, ale počkej, já to radši. Já se dožeru tady a dáme si levlík. A to bylo za 1000, nevadí. Tak, co jsme to říkali? Jo, že vitalitku můžeme hodit na 20 pro změnu a pak už půjdeme do damage. Teď takhle na začátek nám by to mělo stačit, snad. Pán se samozřejmě resetnul, že jo? To by to nebylo Dark Souls. Ještě mě stihl podpálit, to je šikovný pán. Tady pěkný vodopád a my půjdeme tady dolů. No co čumíš, krysičko? Tady je jedna obrovská krysa. Docela z ní jde strach, ale je to s ní úplně v pohodě. Tak, a kde to teďka jsme? Tady teďka já budu tyjo škutápat ze začátku. Tady jsou teda krysičky, ty klasicky zabijem, je tam šance, že z nich padne ta humanita. Vidíte, že mi nepadla ani z jedné, to jsou svině lakomé. Je tady Great Axe. To si potom ukážem někde na světle ty zbraně, já doufám, že si na to vzpomenu. Tady je takovýhle hnus. To prostě tady ti slizouni jsou úplně jako všude, no. Tady byly v krabici, ne? Svině, jasně, že jo. Si pamatuju ještě. Ty půjdeš dolů, viď? No, jsi hodná. Jde, my si teď musím trošku zorientovat, už si to úplně nevybavuju, jak to tady bylo. Každopádně tady to zase povraždíme. Bacha, dávají poison potvory. A, to nejde rozbít, nevadí. Tady máme Sever Chamber Key, to se bude hodit. Tak, toto jo. A teďka se vlastně dostáváme k té kryse, jo. Tohle tam k ní vede. Ovšem, já bych tady ma nešla, já se vrátím, půjdem zase horem. Protože tam je jedna věc zajímavá. Jo, tady je soulička. Jo, tady je mlha, tak my si ji otevřem teda, když už jsme v tom. Pojď honem zpátky. A ne, tak si já jsem zmaten úplně. A tak tady se taky potřebujeme dostat, paráda. Tady je jeden z varloků a tři krysy.
toho Varloka jsme se měli zbavit, protože on je poturák. Během toho boss fightu s tím Gaping Dragonem by na nás právě kástil tyhle ty kouzla, čímž by teda samozřejmě ten boss fight mírně znepříjemnil, ale dá se to dát v pohodě i s ním, jo. Ale prostě proč si to stěžovat zbytečně? Já jsem říkala, že půjdem casual průchod a že si ukážem tu nejjednodušší možnou věc, jak to projít, ale pořád stále jako poctivě. Nehmňa. Hele, ty jsi mi nechala něco? Humanitka, výborně. Napijeme se. Na to si musíme připít. Když jsme tady, tak já to tady teda vyčistím. Krysičky lehly jak nic. Tak, budeme tady, tady zase vyběhnou, ne? Mám takový pocit. Jasně. A, že by humanitky s obou? Výborně. To jsem vždycky chtěla. Tady už nejsou, myslím, ale radši to rozbiju. A tady za rohem je ještě, myslím, jeden large titanite shard. Jo, je to tak. Jo, s tím pytlem vypadáme hrozně. Ho radši zase sundám, jo? Ať tady nevymýšlíme nějaké hovadiny. Tak, ten boss fight bude probíhat tady dole. Je na to velká aréna celkem, ale... No, však já nebudu prozrazovat pro ty, co to nehráli, jak ten boss bude velký nebo malý nebo cokoliv. Zkrátka bude to takové překvapení trošku. Tak a teď nevím, jestli je úplně dobrý nápad lozit tady, protože občas tady bývá díra ve zemi. Můžete propadnout, jo? Třeba tady právě, za tou krysou je díra. A pokud jdete rychle a nerozvážně, tak si toho jen tak nevšimnete. Tam dolů taky půjdem, protože já si to tady chci důkladně projít, ale prvně to chci asi tady radši jenom tak bezpečně procházet, nebojte. Umři. Hodná krysa. Kde teďka jsem? Potřebuji se zorientovat. Jo, tady bych taky spadla do díry. To teďka dělat nebudem. Jo, tady je ta velká krysa, už vím. No a my na ní totiž můžeme skočit ze zhora, jo? Takže já půjdu cestou zpátky, aspoň se zorientuju. Já doufám, že trefím. Když netrefím, tak se nic neděje, prostě. Prostě se projde, no. Jo, tady ne, tady ne, tady takhle. Jo, už si to spojuju docela. Tuším, že ten Varlok by měl zůstat mrtvý, ale nejsem si teďka jistá, takže se budem snažit nechcítnout ani nesedat v žádném bonfireu. A je tady nějaká díra, já se radši budu dívat opatrně, jo. Neměla by být. Ne, dobrý. No a to jsme teďka tady. Tam je ta krysa. Dobrý, takže my se vrátíme tady, Matyjo. Úplně to tady ztrácím. Já jsem to měla jednou jsem to uměla celé naspomnět úplně, ale... Aha. Jo, už vím, už se mi to mírně spojuje. Tady dokonce žebřík, on byl schovaný pod těma krabicama. Vy se můžete dostat takhle níž. No ty máš zoubky, nevyčištěné. Jo, ona má, co to máš v oku, chudáku? Kdo ti to udělal, který hovat? To jsem si nikdy nevšimla, jo. Teď nevím, jestli jde tohle otevřít, nejde to z téhle strany, jistě, že ne. Dobrý, tak to jenom, aby jsme se zorientovali, nech mě, kryso, stejně na mě nemůžeš. Tak, teďka tady nahoru. Jo, tady bonfire, my to tady jenom proběhneme. Jak jsou ty hovínka? Nehmňa. Hovínek si nebudem všímat. Půjdeme jakoby zpátky. A já vám ukážu, kudy se dá ještě dostat k té kryse právě. Ať to máte zase tak pěkně jako popropojované a všechno. Navíc je tam tuším loot, takže ten já tam samozřejmě nenechám ani ze zlaté prase. Tady by všechno mělo být vyvražděné, pokud se nemýlím. No vlastně ne, my jsme zasedli k tomu bonfireu, dobrý. Už jsem si to uvědomila. Neotravuj. Tady je pár pejsků. Pejskové, pojďte. Ale no tak, pojď sem. Ještě jeden. Ale kruci. Musíte tak odskakovat, chlapci. Dobrý, tady už po nás nic nejde. Pomůžeme si rolama v té hluboké vodě. Vidíte, že Butcher už tady není, ale ani ten jeho pejsek tady není, aha.
A jo, je tady ještě jeden vlastně. Ten jeho tady přímo není, ale je tady ten, co tu byl a číhal tady hned pod schodama. Výborně. A tady je totiž ještě jedna tajná cesta, jakoby. Tady se dá si skočit dolů. A teď jste nad tou krysou, jo? To, abyste to měli tak nějak spojené. Na druhé straně je loot, takže tam půjdeme. Je tam ten stejný štít, který vy dostanete defaultně jakožto bandita, takže ten náš spider shield, ten červený s tou sítí, tuším, že. Nebo ne, s pavoukem, pardon. A on je vlastně dobrý, jak už jsem říkala předtím, on je dobrý na to, že on vykryje tuším 100% damage fyzické. Takže na to je super a jinak teda, kdybyste ho nedostali, protože byste nebyli banditi od začátku, tak byste ho dostali právě tady, no. Tak, teď je tady tahle ta otrava, takže na ní skočíme, když máme tu možnost. Jo, tím jí zebereme hodně hapeček, možná, že dokonce lehne. Jo. Chudák, velká krysička. Humanita, výborně. Tady si vezmeme něco málo, pojď prosím tě. Jo. No, prostě tady jsme vykukovali předtím, jo? Tady to všude lehlo, tady je ta díra, kterou bychom propadli dolů a co si. Nebojte, všude se ještě půjdeme podívat. No a tady jsme teďka u té krysy, která už je teda teďka mrtvá. Tady je ten loot, který jsme sbírali z druhé strany, jak tam bylo hodně krysiček. A tady se dá jet právě dolů. Tady potom, já nevím, jak to ani nazvat pořádně. A přiblížíme se díky tomu právě k bossovi. Takže my to tady sjedeme takhle pěkně. Dávejte bacha, tady totiž můžete propadnout dolů, což je pěkná sviňárna a byla by to jistá smrt. Tady zlikvidujeme pár hovínek. Ukážeme si věci a asi se tady rozloučíme, protože, jak říkám, bosáka si necháme na příště. I nějaké to důkladnější procházení ještě. Tak jo, aha, tady další. Ne, to je to jedno, pardon, já myslím, že už jsem ho zabila, nevadí. Co jsi mi nechal? Zelený, jasně. Tady je krysa. Hovínko spadlo ze strop. Kryso neštvy. Nechala jsem něco? Nenechala. Hovínko se napařuje. Necháš toho. Jedna otravo. Prosím tě, umři. Hodné hovínko. Ale kruci. Co z tebe padlo? Další zelený. A zelené jsou právě, tuším, právě potřebné na ten divine, jo? Na takové ty svaté božské zbraně, nebo jak jsem to tam překládala. Taky mrtvý, mrtvý, všechno mrtvé. Tady se to plazí po stěně. Tady co si, kde si, jak si, tady je díra teda v plotu, tady zase odtéká voda, je to velice pěkně udělané. A tady jsou prosím pěkně dveře do takového velice krásného mírumilovného místečka, naštěstí jsou zamčené. Tady manipulujeme, jo? Tahle ta cesta je těžší, dá se do toho místa dostat i jinačí cestou. Blighttown, jestli jste náhodou někdy slyšeli. Naprosto legendární místo v Dark Souls, protože je tak nepříjemné, že z toho měl téměř každý noční můry. Tak, tady je Vendor. Nazdar, chlape. No, to je krásné. U něho se dají koupit teda různé zbroje, takové celkem vzácné a pěkné. Dokonce Gold Pine Resin, jenom jeden asi, tuším. Ne, tak tři, pardon. Takže si je vykoupíme, protože jsou super. Pak je tu teda tohle, jak jsem říkala, tohle je ta krabice, u které si můžete vlastně v úzovkách dělat pořádek v inventáři. Takže si tam můžete naházet věci, které jsou vám na prd. Já si ji možná asi koupím a když tak si to ukáže minimálně, jak to vypadá. Má tady krystal zbraně, což jsou jako hrozně účinné zbraně, ale dívejte na tu durabilitu. Jo, mají sice vysokou damage, ale 60 durability, to se rozfláká za chvilku. Je tady dokonce Crystal Shield, ten už je na tom teda líp, ale no. Já na tenhle ten typ zbraní teda nejsem. Má tady normálně šípy. A pak tu má teda zbroje. Zatím tu máte prv jednu, pak tu bude mít i nějaké zbroje od bosáku. A on by se nám právě měl taky přestěhovat do Firelink Shrine, tam, kde jsem skákala na ten most. Pro ten první Ring of Sacrifice, tak tam by měl sedět, takže když k němu půjdete, tak na něm možná ještě tak jako navíc umřete, takže super. Výborně.
To jsem chtěla vědět. No, ještě tady Krise. Umři. A tady mám, což vede tuším k bosovi. Tak se vydáme až příště. Humanitu si dávat nebudem, protože výpomoc stejně nežádáme. Máme zabitého toho varloka nebo mága, co by po nás kástil, takže po nás kástil už nebude. A až ho zabijem a dáme si levlíky, protože se přesunem potom asi kostí zpátky k bonfireu, tak ještě projdem tu spodní část v tomto, kam by jsme se propadli, kdyby jsme náhodou nedávali bacha. Tak jo, tohle bylo Dark Souls. Já vám děkuju za pozornost a mějte se. Čau.